Přátelé, vás vezme vítejte u prvního dílu u Happy Wheels. Taková hra hned můžeme začít. Tady si dáme brouky sledaj. Playground, ano. Jo. No, tak zkusíme rating. Dobrý, takže můžeme začít. Jetpack Land Prime. No, vidět to bude. No, takže space to go. Wow. Tak, je. So good. Right. Oh, super. Oh. Tak je blbý. Tak to zkusíme ještě do ruka. Ještě ruka, tak. On prostě normálně bůh ruku. Tak. To jsem vlastně nepovedl. Je to někdy to dělá. Je to... Je to... Já myslím... To jsem dělal normálně... No, jo. Takže máme Victory. Musíme si zvuk. Tak moc zvuk nevadí. Tak dál. Kilo, kolaře. Nemám radši. Takže... Musíme to načítat. Tak, co to je? Takže... O, trochu, že? O, fuck! Zkusím zvuk. O! Ne, to... Dítě! Dobře. Jo, že byl se jeden. Ne, už ne. Jo, takhle, jo, vede. O. No, jo. Takže to je hotový. Dál, pro, extreme. Wow. To je mrtvej. Děláme ještě jednou. To bylo dost rychlý, hele. No, press up. Kurně. Jak se mi to seklo. To je dobrý. A už trochu jsem si tam zlobil nohu. Vidíte? Já to nedám. Takže jsem to dal. Takže nice. Odkat. Jo. Omega. Jo. Guys. Dítě asi bude mrtvý. Chtěl jsem říct. Vlastně nevím. To jsem neměl dělat. Tak to zkusíme. Tak to zkusíme ještě jednou. Pomalu, výborně. Dobrý. To někdo byla dobrý. Jo, to musím strašně rychle, bylo to nesmetlo a tak. To musím dát. Určitě to dám, výborně. To by byla jedna věc. Tak. To bylo rychlý, dost. Dobře, výborně. Stačí, ne? Takhle. Teď jsem to nechal.
No, děcátko moje. To je tak narodila. Výborně. Teď dozadu. Na moje oláčko. Dobře, dobře, dobře. Dobře. Ano. Dobře, dobře, dobře. Dítě, no to špatně, ale dobře. No, to ještě. Ještě jsem si... Můžu to rozesat. Jo, jo, konečně. Díky konečně jsem to dokázal a můžeme na další konečně. Jump 2. To nevím, co je. Jo, aha. To je těžký. Ano, zvládám. Jo, já musím... teď to vůbec nezvládám a teď mi to asi propíše. To zkusím. 1, 2, tak to nedám. Tak to nemůže, mě to tam strká. Okay. No tak to. Zkusíme ještě jednou. Je. Já jsem se prostě trefal. Dá se musíme děcka. Jo. Musíme tu zmáčknout. Tam než je. Jasně. Dobře. Dobře. Špatně, špatně, špatně. Dobře, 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 dobře. A teď. Jo. Tak to je super. Jsem to dělal. Extreme ball find. Jo. Wow. Ow. Wow. Wow. Not bad. Ow. Tak to se mi nepovedlo. Ow. Santa. Ow. Not bad. Not bad. Not bad. Madu. Madu. Ow. Pro. No, teď jsem trochu náhodně. Buto. Chuck Norris. Chuck Norris. Tak. Dobrý. Tak. Pedě, nebo... jsem si tam propíchnul. Ne. Tak ne. Můžete, že jsem si... Fakt, já jsem si tam propíchnul. Ano. Tak to zkusím ještě jednou. Takže Sanka. Au, hlava. Musíme se nakaj, tak to zkusíme ještě jednou. Takže bum, au, bum, ale žiju. A právě nakaj. A teď přišla máma, nebo... Máma. Promiňme, já právě natáčím. A jsem zasekla, jo, dobrý. Špatný. Dobrý. Dobrý. Vysíláme XXX Olympic Day, 30. olympijské. To je ono. Takže si dáme kolaře, jako vždy. Tak jdeme na to. Jo, já to musím. Jo, takže uděláme ještě 2 levely a končíme to.
Gol jsme dali, jo. Gol jsme dali, takže si dáme poslední level, ale nějaký dobrý. Jo, ten Impossible. Impossible. Tak to je krutý. To je hodně krutý.